Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer. Minule jsme docela dost dobře uspěli proti vysokým uzlům. To byla teda šance, kterou jsme chytili za pačesy. Za ty jejich pačesy. Ale teďka nám tady někam zdrhli a my vůbec nevidíme, kam zdrhli, což je trošku nepříjemné. Já jsem neodklikl kolo ještě, dobře, musíme odkliknout kolo, což nám teda jednak dává příležitost lehce doplnit tady stavy, ale bude blbé, že teda oni dál zdrhnou. Zde mají armádu, což je armáda Skafaga Rodguta. Ta je není příliš velká, není vůbec zkušená, a, nebo jako je poměrně velká, ale hlavně je tam hodně střelců, což mě vadí strašně. My máme jízdu teda nějakou pět jednotek, pět regimentů, to by snad bylo možné, respektive aby si s nimi mohla poradit. Hledajte se, tyjo, zvěstovatelé hnedka třetí úroveň. Trtičí kostí se drží nějak zpátky, možná na ně přesuneme. A to vlastně nic nedělá, ta zástava, ten prapor, víceméně, protože to je jenom na magii. Horší je tady oblast na severu, tady to je takové všelijaké. Říkám si, jestli nevyrazit proti té železní skále, kolik toho má. Poměrně slabá armáda, slušná jízda, pěchota nic moc, střelci nic moc. Železná skála má 3 gobliny, 2 orky, což z toho dělá 5 goblinů a 5 orků, což je dohromady 19 regimentů proti 17 mým. To bude možná muset počkat. Jak to, že jsme tak hrozně v mínusu? To je hrozný. Počet armád 5. No, ta ekonomika u těch zelených kůží, já nevím, jestli tam dělám něco fakt blbě. Nebo jestli to prostě tak je, ale přijde mi, že teda je to takový všelijaký divný. Tak, zelenáč dračák má novou úroveň, což by nám mohlo trošku, co bychom mu dali. Co mu dáme? Plenitele nebo hrozivou přítomnost? Dáme mu hrozivou přítomnost. Já bych potřeboval taky někoho na ty nájezdy vyzkoušet možná, že jo? To by taky nebylo vůbec špatný. Plíživá kudla. Dáme mu hrozivou přítomnost. Ten má dobrý zbraně, tam není nic potřeba, zvíře ještě mít nemůžeš. Musíš trošku vylevelovat. Přijmi z nájezdu. Dobře. A Argor drtič lebek. Argor vylevloval? A Argor má zajímavé. Tady nemá nic, sakra. Já bych mu dal kance, ale on mu ta umělá inteligence hlavně dávala tohle pro ty střelce. On je zaměřený na střelce, tomu bude muset trošku přizpůsobit. Tohle je zaměřený na toho hrdinu samotného a tohle to podporuje vlastně tu armádu toho hrdiny. Otravný prdil a odolnost vůči střelám. Asi trošku podpoříme toho hrdinu, dáme mu trošku života, ať není tak rychle mrtvej. Ty máš zbraně, že jo, to jsme minule rozdávali, zbíře zatím jsme ti nedali, to není potřeba, tady nic není, to znamená, že pokračujeme, pojímáme se tady, jak se budou pohybovat. Ono nás to sice přesune, já vím, ale tak to nevadí. Chci vidět hnedka z první ruky. Hrabata, zase agenti, oni mají těch agentů nějak hrozně, tyjo, a už zase na zubáru. Ach jo.
knížata se tady nebezpečně procházejí, to krvavá kopí nic nedělají, tesáky, co tesáky, tesáky se pohybujou. Tesáci mě začínají štvát. Rent vousopal. On to jenom vyplnil. No, no jenom v úzovkách, no, to je. Vysokých uzlů agent, 1300. Zase jsme ještě víc v mínusu, to je hrozný. Orkové se blíží a není to tam mazaná chátra, která obsadila dobité državy trpaslíků, ale nějací venkovští balíci, kteří se sem zatoulali z jižních pustin. No s těma bojujeme. Už je to tak, táhne na nás kočovná horda bojechtivých divochů a mohla by ohrozit tvé území. Nejlepší bude aktivně proti té sebrance zasáhnout dřív, než je Mork, nebo možná Gork, přivede do tvé říše. Padej z cesty. Jak kmen roste, tví šéfové jsou trochu z ruky. A nemůžeš je už rovna doletět každý den. A občas takhle dostanou hodně blbej nápad. Myslíš si, že jsou lepší než ty? Myslíš si, že by mohli rozjet svůj vlastní vág? Shite. Tak buď. Tady nejsou žádný dobrý možnosti. Buď přijdem o peníze, což si nemůžu dovolit. A nebo přijdem o velení, což si taky nemůžu. Já jsem tady šéf. Já jsem tady šéf. Kolik by stálo? 700. Ty voli. Je drahý. Grimgore, ty jsi hlavní předvoj. Tady stále budeš mrtvé. Tady nebudeš mrtev. Tak, výborně. Tam by to mělo taky přežít. Výborně. Co jsme zjistili? Zjistili jsme, že tady nejsou nikde, což je zajímavé. My si to asi vezmeme postupně, ty sídla. Uvidíme. Tohle jsme posunuli. Tenhle parchant mě štve. Staví tam něco? Staví tam nic. Ale ne. Toho Aroga bych možná... Aroga bych možná vykopnul, to nás bude stát míň. No, nevím. Co tady? No, já bych tě rád poslal do bitvy, Argore, ale... Kde mají armády? Oni jsou možná zaměstnaní... tady něčím. Což znamená, že my bychom... Co kdybychom si poradili s nima, hele, mezi tím? Jak tam vede cesta? Ty vole, neříkej, že to budu se celý obejít. Jo, celý to budu muset obejít. Ty král. Hele, vytáhneme s ním. Tady v průsmyku zase bude mít ztráty přirozený. Vytáhneme do boje. Zuvbar je bráněn solidně, Oakenhammer ne. Jo, on není nasazen. Permanentně. Babra nebude už moc jednotý incidlů, mužkuje. No, na to se nic nedělá, jako... nějak extrémně výraznýho, nic mu to neublíží, si myslím, nějak závratně teda. Pokřivený měsíc se tady drží. Dobře, my tady... Já nemám možnost postavit
že jo, vylepšit své budovy, postavit nový, lepší budovy, aniž bych investoval hodně peněz a ty nemám, takže je to začarovaný kruh. V této provinci máš poškozené budovy, které je potřeba opravit. Jo, já vím, ne. Potřebuji vyplenit pár sídel. Zase, ty. Ach, jo. Z toho normálně... Už tam nejsou žádný peníze snad, ne? Nevím, co by tam mohli vzít, trpajzlíci. Ten se vrací. Další agenti. Se tam neobjeví někde žádná armáda. Knížata. Krvavá kopí. To je taky potřeba s nima už poradit. Je tam potřeba poslat toho Arguga. Protože tohle, co si tam jako dovolujou, to už není možný. No jasně, říkám 90 zlatáků. Jasně. Tak, hele, peníze nějaký. Ti pitomci šli a pobrali nějaké krámy šéfovi. No tomu však víš, to se nemělo stát. Měli jste s nima uzavřenou tu smlouvu a vůbec, co s tím budeme dělat? Přinutíte lup vrátit, diplomatické vztahy se zlepší. S krvavou rukou. Kašlat na to. Což nám přidá 1500. Počkej, tak my... Tak počkej, tak oni ukradli našemu šéfovi nějaký věci, jo? Když je přinutíme ten lup vrátit, zvedne nám to s nima vztahy, ale nebudeme mít ty peníze. Když na to se vykašleme, ok, tak jste si to ukradli, je to vaše, dobrý, kašlem na to, tak se nám s nima zhorší vztahy, ale budeme mít peníze navíc. Tak buď to někdo přeložil blbě, anebo to je Každopádně já chci peníze, takže asi takhle. Sakra, vák trpí ztrátama, že jo? Vák trpí ztrátama, což je teda nemilé. Tady by to mělo stačit teoreticky. Ano, tady to stačí. Tak. Bude bitva. Jasně, já to můžu takhle. No, ono to je jedno, na koho to dám, jestli dám na ně, protože to je na magický tý... magický skafák. Jo, má nějaký kouzla. Jo, tak to necháme na nich. A ty střelci budou zábavní. Ty střelci budou hodně zábavní, tam se obávám, že budou velký ztráty a jako možná jsem to měl nechat automaticky vyřešit, protože by to bylo zřejmě... s menším množstvím ztrát, než když to budu ovládat já. Ale hold, člověk si chce zabojovat. Zkusíme štěstí, bude to za 20 něco, si myslím. Jo, tak nebude prej, tak nic. Tak jdeme na to, pánové, jdeme na to. Kdy nám přijdou, oni nám přijdou takhle zleva hnedka do jejich zad. Tak dračák to tady vykoumal krásně. No pánové, vy všichni se přesuňte semhle, protože já nevím, proč tu jízdu ta hra strká automaticky dopředu, to je za blbost, jako. Co to je za blbost? Jízda by mohla jet tady, no ona by mohla jet tady, že jo. Takhle, když je můžeme rozmisťovat jinde. To je tahle značka, že jo, přesunuté postavení. Má to někdo jiný? Nemá, to už jsem vlastně koukal minule. Dobře. Jak to tady vypadá? To je tak promíchaný, ty střelecké jednotky s těma... s tou pěchotou. To znamená, já tady asi nebudu nic zásadního vymýšlet, prostě... útok. Útok.
útok čelem. Útok čelem, možná střelce povedeme zase tady takhle na křídle, to se mi minule docela líbilo, budou je chránit goblini. Tak, budou je chránit goblini, ty se můžou přesunout a orčí borci, tady bude přeplněno, takže orčí borci by to mohli vzít taky tudyma. A Grimgor to samozřejmě vezme tady s nima. Tak, ten čelní útok. Jízda je tamhle, ta by mohla to obkroužit a takhle zaútočit z boku. A zahájíme útok. Takhle zaútočte. Vy byste teda... Vy nejste skupina, tak teď jste skupina. Zaútočte. A vy se přesuňte takhle sem, možná se lehce natočte. Tak, tam byste možná brzo mohli mít dostřel. Vy to vezměte semhle. Tady se nám objevují první posily dračáka. Což je super. A my máme pocit, že jsem tam neposlal Grimgora, že jo? Samozřejmě, že jsem tam neposlal Grimgora. Ty běž hnedka na to jejich vůdce. A to znamená, že si to zapauzujeme, protože vlčáci pojedou sem. Ne, to jsou vlčáci, takhle. A pěchota okamžitě vyšle. Hele, ty bys mohl něco vyslat. Tady je takový docela taková schrumáž, tam by se to mohlo ujmout a takhle, dobře, tak pustíme to, tady ty regimenty, hele vy, dvojka zrychlit, jednička zrychlit, Grimgor zrychlit, tak, vlčáci sem, tady to letí. Výborně. To byl zásah. Já, sorry, že to mám v tom slow modu, ale ono se to fakt jako lépe ovládá. Tak. Hele, katapult. Nice. Ne, vyběžte už napřímo, oni už se proti vám otočili. Vy byste mohli být třeba šestka, zalokovat a útočit takhle rovnou. Dobře, katapulty. Katapulty by mohly pálit. A ještě to dáme do slow modu, protože vy, pánové, byste mohli letět. Takhle, tady se spojit. A zaútočit hezky na ně. Tak. Tady to schytávají teda všichni. Kdo se tady pohybuje zase pomalu? Všichni se pohybujou, šestka se pohybuje pomalu, šestka běží. Pálíte vy vůbec? Cházko jedna lína. Odpalte to už! No proto. Kam to letí? Tady to letí, tady jsou šutry. No. Počka, to nemůžeme takhle nechat, oni si tady dávají bonusy. Tak. Grimgore, kde seš? Kde je Grimgor? A je Grimgor. Tak jim tam něco hoď. Pál! Grimgor se zase netrefil, samozřejmě. A je marný s Grimgorem. Jízda, ježišmarja, jízda tady zase se nechává ostřelovat. Dozadu, hezky dozad. A tam ještě jedna, ještě jeden regiment, který budou zautočit semhle. Střelci tady budou krýt tuhle, wow, to ne, střelci tady budou krýt tuhle část, kdyby se náhodou
rozhodli takhle zdrhat, což se právě rozhodujou, což je fajné. Katapulty by mohly střílet semhle, jestli teda ještě vystřelej, ale myslím si, že to asi nebude úplně potřeba. Tady je bafni. Tak, střílej ještě. Vystřelili, takže můžete zastavit, už vás nepotřebujeme. A tady to vypadá jak? Tady to vypadá, že dostávají těžce na prdel. Grimgore, ty jsi tady. Co je tohle z toho vůbec? Hledáš nepřátel, rychlost, vitalita, super. Grimgore to tady řeší, to je super. Jízda tady zase dělá Braigl. Což se mi teda moc nelíbí, ale budíš. Běž bojovat, hele, běž bojovat tady. Hele, vy tady nic neděláte, tak zabojujte sem. Hezky dozad jim běžte. Ta hlavní armáda nám šla sem. Z nějakého důvodu. Střelci, stop, protože střílíte do vlastních. Vy byste ale mohli sem, tak. Grimgore zase honí tady toho jejich vůdce, který je skoro mrtvej. A je konec. Nepřátelský šlechtic je mrtev. Grimgore ho sejmul. Střelci. Rozprašte je, Grimgore, rozpraš je. Na ně. Kdo to tady je úplně skoro mrtvej? Lenoši zase mrtví skoro. Ale tentokrát 65 zabitejch. To je krásný, Lenoši. To jste se teda vyznamenali. Tak, schválně, jestli se trefí. Jo, trefil do svých. Tak jako ho, ničitele regimentů. No, sakra. Dobře. Vy přestaňte už pálit, protože tam akorát jsou naši. Tak, nesmíme je nechat uprchnout, to by byla škoda. Nebo aspoň co to půjde. Aspoň co to půjde. Kde je jízda? Tady až. To je daleko. Myslím, že zas o tolik jsme nepřišli. A ten čelňů to vždycky schytá nejvíc. Lenoši schytali nejvíc. War Chief Defenders jenom 17 zabili, 23. Lenoši měli tentokrát teda nejvíc. Trpaslíko žerou ti jenom 10, no nejsou to trpaslíci, tak jim to nechutná. Wow, drtiči kostí, toho moc nerozdrtili. Grimgore 20, dračák 25, katapult 27, super. Jízda, no, vlčáci, 71 Darlonovi. Počkej, jedna jízda nám prchla. Ne, neprchla, to jsou, jo, to jsou tady dva, tady jsou tři. 80. Kdo zase? Sběrači hlav, ty pozbírali pár hlav. Grimgore, už se za ním nehoň, ukončíme bitvu. Končit bitvu, krása, nádhera. Kolik jsme jich zabili? 792, jaký 200 zbyly? 300, 200, 300. ale 233 jsme zajali. 2335 peněz, to je krásný. 14. úroveň, to je ještě hezčí. Jak to vypadá teda s tím zabitým? 20, 13, 8 drtiči, Warchief 17, plamený bestie 23, krvavý dásně dobrý 37, Lenoši 65, ty to vynahradili za minulý bitvy, trpasí košrouti 10. Drti kulové, no to jsou, ty se drželi zpátky vlastně tentokrát, ty chránili střelce, kteří, střelecká garda jednoho. Tam prostě někdo, tam běžel ten divoký ork a nějaký borec z té střelecké gardy, hele tady je, pizzo, a byl po něm. Hečoteři nic. Dutohlavové 3, střelci byla jenom taková pojistka vzadu, kdyby náhodou až zdrhali vlčí útočníci, počkej, jak to bylo, sběrači hlav 81, 34, 51. A tady jsme měli dračáka 25, 27, legie 21, regimenty, krvežíznivý monstra 5, zaškodníci, orský hrdlo řezové 27, fajn, pojídači trpasličích prstů 31.
Mlžno horší vlci 57, to je taky hezký. A Darlonovi vlčáci 76. No, Šutronátor 27. To je krásný, Joši. Jedete, jedete pěkně. Tak, zabijeme, sežereme. Tento zase přežil. Ale zabili jsme Skafaga. Jasně, získáno arkání artefakt. Zelenáš získal kámen moci. Mu zbyly ty střelecký regimenty hlavně, no. Hele, ale když teďka zautočíme, půjde Karakazul. Jenže Karakazul nemá žádný ty. Karakazul ale nemá žádný... Nemá žádný moc velký regimenty. Takže tohle dorazíme. A už to nebudeme hrát, protože tady je toho fakt málo, tohle z Karagu, takže abychom se nezdržovali. Takže to vyřešíme automaticky, výborně. Kolik nám to hodí peněz? 1200, to je krásný. Sežereme zajatce, to nám doplní stavy. Paráda, paráda, ježiš, to je věcí, to budu muset pak procházet zase půl hodiny. Tady by nemělo nic bejt, nic tam není, takže easy, obsazení. Teď otázka, vyplnit. Což tady nestabilita v provincii, ale já bych to vyplnil, já potřebuji peníze, vyplníme to. A pak to sebereme ještě jednou. Tak a obsadíme to. Obsadíme to. Což nám trošku přidá ty. Což nám trošku přidá peníze, jenom jemně 80 zlatáků. Ono to... Ne, tam máte tři možno... Ono to vůbec nebylo tam nic postavený. On tam nic nepostavil, protože to nebylo tím, že já jsem to vyplnil. Vyplnění znamená, že jenom vykradete peníze, to nezničí budovy, že jo, to nezničí budovy v tom městě. Tohle to bylo vyplnění dvakrát po sobě. A nebo to znamená, že to zničí budovy? Wait, what? Já myslím, že srovnání se zemí ničí budovy, ne plnění, plnění prostě krade peníze. To nemá cenu opravovat ani. Počkej. Já se budu muset podívat na to. Protože já měl za to, že plenění neníčí... Možná bych si to tam mohl přečíst, co? Když na to kliknu. Ale měl jsem za to, že ne, nebo aspoň tady jako plenění... Možná jako poškodí to budovy, ale že by to úplně zbouralo, srovnalo se zemí celou infrastrukturu toho daného města, to mi přijde jako trošku pitomý. Dobře, tady nic není. Takže buď to, jak to dobili poprvé ty vysoké uzly, protože tam byly trpasličí stavby, tak se to změnilo na tohle to základní, tak nic nepostavili, což je možný. A nebo prostě, nevím, asi postavíme tohle. Potřebuju prachy. Počkej, ale tady by to chtělo... Tady by to možná chtělo to... Ne... Doplňujou se ti jednotky, dobrý. Hele, ty běž blíž, protože kdyby nás náhodou někdo tady přepadl. Proč to tam... Tak, proto. Kdyby nás náhodou někdo přepadl, tak ať seš blízko Grimgora. Co tady já můžu postavit? Já můžu postavit maximálně tohle. Goblini a orčí válečníci. Co je tady úplně největší? Černí orkové. Kolik to stojí? 1000. Ale jo, jak to postavíme. Mohli bychom dračákovi trošku zvětšit armádu, nevím teda. Vák se snad posune, čímž jsme zasadili další slušnou ránu černým, teda vysokým uzlům, což je paráda. Jak jsou na tom s diplomací, pánové z vysokých uzlů? Oni spadli na 34. místo, je, to mě mrzí, pánové. Co, chtěli byste mír? Ha, fuck off.
Vezmeme si pak ten černoželezný důl, příští kolo. Co tam je za cházku? A tam je to trošku lepší. A Spite Peak. Spite Peak je kde? Spite Peak je tady až. Tady se to brání. Tady už je to trošku, tady už to bude trošku náročnější. Tady už to bude trošku náročnější, protože tady si vysoké uzly vyhráli. Tak. Co my máme za úkoly? Máme nějaký úkoly, zabij zmetka. Zde zavraží postavu, která náleží přátelským frakcím. Lektvar lehkomyslnosti a ne. Dej zavraždit následující počet postav, které náleží této rase. Kmeny zelenokošců. Jo, jasně, nějakým orkům, takže musím někoho zabít. Počkej, to bychom mohli. To bychom mohli zkusit, za 15 to není špatný. V krvi zakalená zbroj, pošli hrdinu, aby provedl akci proti sídlu, které náleží této akci trpasličí říše. Já tady mám tebe, ty bys mohl tohodle, ale ono to je drahý docela. Nebo dojde sem? Úkladná vražda? 52%, to není špatný. Zkusíme. Zkusíme. Na masy, předveď se, ukaž se. Neúspěch, samozřejmě, že ne. Dobrý, tak jo, helejte se. Helejte se, to by pro dnešek asi stačilo. Odboukneme kolo. Dáme bonusy, body. Na masy, obtěžování. Přirozené ztráty minus 3 pro obránce při obléhání vojska v této naší oblasti. Inspektor. Může snižovat nákazu. To bych ho musel nasadit, ale tam. To je teďka k ničemu víceméně tyhle ty věci, protože nejseš v boji, ty potřebuješ teďka tohle. Možná ho nasadíme, možná je vyprohodíme a nasadíme místo skafaga na mase nahoře. Víš, on je docela zkušený, už obtěžování přirozený zabiják. Ne. Budeme vraždit. A bude. Tak, ty máš co? Hledač nepřátel, dobře, plenitel, možná bychom mohli si zvednout, to je o 5% navíc, to je docela hodně, ale podívejte se. Kořistník, splenění sídla, počkej, tak to je příjmy splenění sídel plus 3%, příjmy splenění sídel plus, to je stejný, příjmy z nájezdů, ok, máme tohle. Jasně, vím o tom. To je ta naše armáda vlastně. Já jsem si říkal, co to je zač. Já jsem si říkal, to je nějaká frakce, která má stejný banner jako my. Já jsem jim vlastně tam dal pohyb. Nás následuje ty bláho s tou armádou, ten jich agent. Knížata si tady plujou. Plavěj se, ten jde zase na pokřivený měsíc. To je mrcha, já ji chci zabít už tu mrchu. Se jí to podařilo. Dobrý, helejte se. Severní armáda se snaží dostat na jich. Tady nebo do středu v podstatě, aby tady, hlavně krvavý kopí, ty trpaslíky možná necháme trpaslíkama zatím. Ale hlavně ty krvavý kopí, potřebujeme trošku se razit zase na kolena. Tady hlavní naše armáda, tý se daří, to je super.
Karakazul tam má obranu, potřebujeme, až tam bude přebytek, postavit vylepšený, aby tam bylo víc větší armáda. My možná tam ještě nedojdeme. Dračáku, ty tam dojdeš? S Vágem třeba. Dračák s Vágem. Ne, taky tam nedojdete. Dobrý, to, ale to vyřešíme všechno příště. Zabereme tenhle ten důl a pak se pustíme do tady tyhle šílenosti. Musíme je pořádně sejmout. Máme teďka nějaký peníze, tak možná něco postavíme v příští epizodě. Uvidíme. Já vám ale děkuji moc za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.